teda někteří z vás mě už znají ze streamu poměrně krátce, de facto někdy od prosince, takže nějaké 3 měsíce. Hraju hru evidentně League of Legends, jsem jungler, 100% jungler, na lince nehraju z jednoduchého důvodu, protože to neumím lázitovat, špatně traduju a tak dále, jsem v tom prostě děsnej, tak jsem se rozhodl prostě pro džungli. Co se týče džungle, povedla se mi jedna věc. Nejsem žádný jako kdyby skiller, nejsem žádný diamond hráč, žádný platina hráč. Momentálně jsem na Euně v goldu. Podařilo se mi za 1,5 měsíce překonat takovéto pověstné Elohel z toho bronzu, z toho silveru. Začal jsem v bronzu 3, za 1,5 měsíce, za nějakých 45 dnů jsem prošel 10 divizí. Pro spoustu velice schopných hráčů z vysokého Ela je to jako kdyby asi směšný výkon, co by mi dokázali během 2-3 dnů, chápu, proč ne. Pro mě jako pro hráče, který jako kdyby není tak zkušený, není tak dobrý, je to poměrně jako kdyby solidní výkon. Jo, není to nejlehčí, v dnešní době znají to asi všichni, vzhledem k tomu, že pro ty hráče to prostě nehrajou nějak extrémně aktivně a nejsou v nějakém tom vysokém elu. Je tam asi 75% hráčů, co jsou v silveru a bronzu. Spoustu hráčů z těch 75% jsou schopní, třeba nějak šikovní, prostě ale mají smůlu v nějakém způsobu. Rozhodl jsem se udělat video, většinou spíš pro junglery, ale samozřejmě spoustu z těch věcí jde aplikovat i na linky toho, jak se podařilo mě z toho bronzu 3, kde jsem začínal, dostat během té poměrně pro mé vazby krátké doby do té vlastně gold divize. V čem bych začal, co je týče vlastně jako kdyby toho videa. Není to rozhodně video pro nějaké skiller, tak maximálně jako i pro zasmání. Spoustu hráčů, kteří mají ty zkušenosti, asi uznají, že spoustu věcí, které tady řeknu, třeba tak nejsou, proč ne, říkám to z vlastní zkušenosti, nemám to nikdy načtené, budu to mluvit prostě tak, jak jsem se to sám naučil, taková ta samoškola jako každý hráč, asi to si budeme povědět, samozřejmě čtu články, většinou v zahraničí od těch jakoby opravdu skillových hráčů, snažím se nějakým způsobem jako kdyby zdokonalovat a čerba s tím má hodně společného, ale tohleto video konkrétně prostě se budu zakládat na 3 základních věcech. Spoustu videí od opravdových skillerů, od hráčů, co jsou prostě jako kdyby třeba v LCS, co jsou Master, Challenger a podobně, jsou to výborná videa. Neříkám, že ne, ale mají zásadně pro nás, pro nízké elo hráče, jednu vadu, pokud můžu říct vadu, ono to není vada jako taková, ale pro nás to prostě nevýhoda. Jsou to většinou popisy jungly od A až po Z. Ty jsou to hráči prostě, je třeba brát, že spoustu z nás z toho nízkého ela, spoustu z těch pojmů neznáme, nevíme, co to znamená, je tam miliarda informací a buďme upřímní, ne každý hráč a de facto už vůbec ne začátečník nebo takhle dokáže všechny ty informace pobrat. Je to prostě přehlacení informací, je to klasika, ať se jedná o prodej, ať se jedná prostě o školu, ať je to o práci, ať je to o běžný život. Moc informací škodí. Rozhodl jsem se teda udělat jednoduchý video, krátký, bude to de facto jeden zápas, video o tom, jak se podařilo mně z toho bronzu dostat se do toho goldu. Podařilo se to mně, nejsem nějaký talent, nějaký bůh, jaký hráč, jaký skiller, takže to povede i spoustu hráčům z vás. Základní věc, co pikuju 100%, pikuju off tanky. Neříkám prostě, že asasíni nebo takhle jsou špatní, vůbec ne, úplně v pohodě. Hrajte si, co máte rádi, ale za mě, já mám nejlepší zkušenosti s hráčema, s čampionama typu tank off tank. Nejčastěji hraju, co jim pomohlo se dostat jako kdyby z toho nízkého ela, tak je to Jax, Xin a V, jsou to všechno jako 3 čampioni, kteří dokážou rozhodovat teamfighty, jsou to výborní fighteři, mají brutální damage. Xin přes svůj lifesteal, Jax přes částečný lifesteal damage, Ečko a V přes svůj brutální tanky povahu dokážou neuvěřitelné množství damage ustát a neuvěřitelné množství damage i rozdat. Což si ukážeme teďka věříme Jaxovi. Základní věc pro mě, jak říkám z vlastní zkušeností, je rozhodně nestavit čampiona prostě s pár životama. V tom nízkém elu ty teamfighty nejsou nějak extrémně zrovna u skillu, je to tam prostě jako kdyby hodně častokrát takové halabala, spoustu hráčů prostě rozdává damage na všechny strany, někdy každý targetuje někoho jiného. Je opravdu důležitý mít ten build, který vám prostě dovolí do toho fightu skočit, nějaký ten damage dostat, přijmout ho a potom ještě samozřejmě brutální damage rozdat.
V případě Jack Sexy naví je to absolutně značná záležitost, vydrží všechno teďka to, co jsem zmínil. Začnu tou jednoznačně pro mě jako pro junglera nejdůležitější věcí, to je, nevím, jestli na tohoto video se bude skládat z jednou, ze dvou nebo spíš ze tří, teda ve dvou nebo ze tří jako těch bodů. Rozhodně základní bod pro mě jako pro junglera je všímání si minimapy. Jo? Tady, co se týče té hry, ta minimapa dělá strašně moc. Pro mě jako pro junglera to znamená, že si všímám, aniž bych musel pořád klikat na všechny linky, všímám si, která linka pušuje, na které fázi se nachází. Od S7, co prostě přidaly takové ty rostlinky, všichni známe v té džungli, taková ta rostlina, která ti ukáže nějaký kužel té vize, že ti zviditelní nějakou část té mapy, jde vidět i na minimapě, když někdo použije, takže vlastně z toho dokáže taky hráč odvodit, pokud nevidí prostě junglera enemy, což je většina mapy, samozřejmě většina mapy, ne, ale většina hry samozřejmě, vidím, že prostě všichni enemy jsou na svých linkách, tak usoudím, že asi tam, kde jsem zrovna viděl tu kitku použít momentálně na té minimapě, že tam asi ten enemy jungler bude. Další výborná věc, co mi v tom jako kdyby slouží, je ta minimapa, že dokážu, pokud ji sleduju tak, jak mám, tak dokážu ušetřit spoustu smrtí svému týmu v podobě gangů z enemy strany, roamů a podobně. Sleduju minimapu, mám správnou vizi, vidím, když nějaký prostě enemy champion roamuje, ganguje, dokážu pingnout, upozornit toho hráče, případně něco napsat do chatu, zachráním život, úplně jednoduchý. Jo, co se týče začátku, nevolím hnedka začátku žádný skill, samozřejmě začnu na Ečku, za Jaxe je pro mě klasika, ale kdyby náhodou šli invite, tak si to ještě nechám, protože přes kvečko by mohl a přes vardu nějak uskočit, kdyby opravdu jsou nějaký špatný situace, takže prostě počkám s tím zvolením té schopnosti až do té poslední možné sekundy. Jak říkám, spoustu těch řečí tady jako bude asi pro nějaké skillery znít jako kdyby hloupě, nebo prostě neskušeně. Jsem hloupý, asi neskušení, to se budeme povídat, ale pro mě jako pro toho hráče, který se opravdu snaží nějak zlepšit a zlepšuje se, tenhle ten postup, tahle taktika, nebo spíš návod mi opravdu hodně pomohla. Pomohla mi zlepšit se. Samozřejmě to nefunguje na tom principu, podívám se na video, poslechnu si ty jeho keci, budu hrát prostě jako tak, aby se z toho goldu dostal. Není to tak, člověk to prostě musí mít odzkoušené, zkoušet, trénovat, ale hlavně se to naučit, prostě si to zažít, tyhle jednoduché věci. Já třeba, když teďka hraju hru, tak si vůbec jako kdyby nevšímám, že bych se nějak jako kdyby extrémně všímal té minimapy. Už to prostě bylo jako automatikou, ale samozřejmě na začátku mi to prostě trvalo mi nějakou dobu, než jsem se dokázal jako kdyby na tu minimapu tak soustředit a nějak si to jako kdyby efektivně, aby to nějak efektivně jako by neovlivňovalo tu moji hru. Začnu na blue. Jax je hodně o blue. O maně, to si budeme povídat. Poděkuju samozřejmě. Pomohli je teďka dobře, někteří, známe to všichni z toho nízkého lava, všichni jungleři, někteří ti hráči ti ho prostě pomůžou dostat sotva na 3/4 životů, ty tam potom s ním prostě svádíš těžký boj, přeješ spoustu životů, tam jim pomohli opravdu hodně, takže super, mám výborný začátek. Začátek je spoustu hráčů začíná různě. Nejvíce doporučuje sebrat na začátku 2 buffy a jít třeba na gank nebo do enemy jungle. Já, jelikož jsem trošku jiný typ hráče asi, tak upřednostňuji jiný způsob toho začátku. Udělám si hnedka na své modré lince, na své modré části jungly blue buff, 3. level a s jedním elixírem a se smitem jdu do enemy jungle. Kdyby náhodou můj enemy zrovna momentálně bral red, asi jakože bude. Sice je pravda, že Warwick má velice rychlý clear, možná už to dávno sebral, ale kdyby náhodou je pryč. OK, nic, zjistil jsem si to a půjdu na mid. Výborně. Výborně. Je to uhratelné teďka, je to uhratelné. Je to uhratelné. Ale nejdu do toho. Nevím proč.
Dobrý. 2-0 pro enemy, s tím momentálně nic neudělám. Přece jenom začátek hry, to de facto ještě nic neznamená. Seberu ten red buff a půjdu znovu potom Veigarovi. Životy na to mám. Tady je Varda, viděl jsem, jak tady Varduje. Teďka mu akorát skončila. Takže půjdu do toho znovu. Dá mi to najevo, dá mi to jasně najevo. Škoda, nemá ten damage, nemá ten potenciál pořád ta holka, nevadí. Napsala sérii, nenapíšu nic v tom stylu, jako kdyby v Pohodence neděje, protože děje. To je druhý gang, první zaspala, druhý nedorazila týpka, jak měla. Ale to je maximálně všechno, co z toho vyvodím. Fajn. Co se týče botu, jak to vypadá na botu? Týmo to hraje na tom topu, jak má. Outfarmí na Suse to potáhl pod věžku, takže freeznul to pod věžkou a tam si s tím hraje. Já dokončím ten creep. Pořád sleduju tu minimapu, to je pro mě základ. Pořád sleduju minimapu a koukám, co se na ní děje. Tak a jsem bez many. Hotovo. To víš, že tam půjdu, chlapče. Spoustu hráčů by asi s tou volbou toho jungle temu nesouhlasilo. Za mě mi to prostě osvědčilo. Ten item dokáže zpomalit do nízkého ela, výborná věc, protože většinou vys třeba teďka ta hra s tou Ahri, mít tam prostě už ten smite, který by ho zpomalil, dokázal, aby mu ta Ahri dát o jeden auto tak víc. Já jsem se k němu neměl jak dostat, protože cooldowny na kvéčku, mám ještě hodně vysoký flash, jsem tomu bytovat nechtěl, protože jsem moc dobře věděl, že ten jeden flash, ten jeden automat tak by nedopad, nezabilo by ho to. Fajn, teďka nevím, tady už má někde rozdaný nějakou mushroom, asi jo. Jsme to mohli pushnout až klidně pod linku. Píše don't push, nebylo to nejmoudřejší, dobře. Nechám být. Mohli jsme to klidně pushnout až pod jeho věžku, kdyby tam nepřiběhl ten Warwick samozřejmě. Já mu to freeznu tady. To je přesně ono. To je přesně ono. Kouká na animapu. To je o čem se nežvanilo. Samozřejmě nemůžu jakoby koukat pořád na tu minimapu, občas prostě také vypustím, přestanu se soustředit. Už to není dneska moje jako kdyby první hra, už to mám dneska něco odehráno. Ale evidentně Ahri to nevypustila. Běžela z báze, takže sledovala, co se děje. Fajn, já půjdu po týmovi znovu, protože Nasus je velice schopný, dokáže, myslím tu postavu, dokáže rozhodnout teamfighty a já potřebuji, aby můj Nasus byl v pohodě. Vardu tady má, kdyby náhodou chtěl Warwick sebrat ten kill, co tam je. Za mě tím v pohodě. Máme s sebou pár gangů, z toho 2 killy, skoro 3-3, takže žádný nějaký extrémní rozdíl. Pořád koukám na minimapu. Celou dobu sleduju minimapu, z toho potom usuzuju. Vidím tady Warwicka a hnedka upozorňuju, že Warwick jde do toho, do mý džungle a Ahri na začátku toho prostě hlídá zpátky. Jedna z věcí, co může rozhodnout. Jedu Jaxe, pojedu attack speed. Dobrý, boty budu dokončovat, ale nejdřív potřebuji pro nějaký ten damage.
Pravděpodobně mi teďka Jax bere blue buff, těžko říct, ale asi ano. Já si vezmu Vardu, kdyby náhodou. Vidím totiž, že Fernál ještě sebraný nebyl a já bych si ho rád vzal pro svůj tým. Tahle ta Varda mi k tomu pomůže. Fajn. No, good job by to moc nebylo, jako kdyby mohla zkusit dodgenout ještě. Mohla zkusit dodgenout. Dobrý, je to 50/50, tu raketu mohla dodgenout, ale nedožla, nevadí. Tohle je 50/50, možná tady chcípnu, možná ne, uvidím. Zkusím to, je to risk. Jsem tady sám, botlinka je vyčištěná, respektive vyčištěná od enemy soupeřů. Mid je pořád na midu, enemy jungler, midler, pardon. Dělám občas jako kdyby ty přeřeky, protože se hodně soustředím spíš na hru, než na mluvení. Z toho to vyplývá a hlavně jsem se soustředil na to, jestli mi tam nepřiběhne Veigar, nebo tam nepoběží z ničeho nic. Warwick. Fajn. Fernál sebraný, za mě důležitý, hodně důležitý. Nechce ho? Je tady pozdě, ale počkám, nechám jí to teda, vole. Nebudu jí psát, ani nemá zač, protože tam byla opravdu velmi pozdě. Dostal jsem hodně hitů. Mám 3 killy za sebou. Kdyby tady přiběhl Warwick, tak jsem pro něho úplně jednoduchá oběť. A goldy navíc. Pořád koukám na minimapu, vidím, že se Nasus prostě backuje, co si budeme povídat, týmu jeden asi než jeden, ale de facto jeho největší counterpick, takže mu prostě nakládá. Pro mě je to výborný, protože týmu mě moc jako by nebude moc šanci ustát v late game. Tak, fajn. 6-8, 7-8. Jak jsou na to Blangy, co se týče farmou linky? Jinx trošku dominuje nad Ezrealem, takže se budu muset soustředit trošku na tu potlinku. Na druhou stranu mají draka. Máme prvního draka Fernála, jeden z nejdůležitějších draků vůbec v té základní fázi, když neberu Eldera samozřejmě. Fajn. Týmu se mi ztratil z linky. Zase sleduju minimapu, koukám, že Ahri taky sleduje. To jsou ti zkušenější hráči v tom nízkém elu. Ve vyšších je to samozřejmě povinnost. Ale tady se to opravdu sleduje a de facto to pravděpodobně zachránilo 2 killy. Vidím, že má blue buff, ten blue buff není můj, takže jeho blue buff je evidentně fuč, ale i tak mu seberu farmu, ať ho ten gank něco stojí. Má kompletně čištěnou farmu. Tak ho to nic stát nebude. Uteč, chlapče, vole. Ustojí to. Šel jsem tam i přes ten flash, prostě. Chci být ten, kdo ho zachrání a podobně, co je týče toho junglera. Nebojím se nikdy obětovat ten flash pro kill. Pro mě je vždycky prostě ten flash, pokud z něho mám jistý kill. Stojí za to samozřejmě, pokud to není nějaký šampion, kterého jsem zabil už 1000krát, mám z něho 0 goldů, ale zrovna Nasus to potřebuje. Je to taky psychická hra. Ten Nasus byl skoro mrtvej, ten Timo věděl, že já toho týma dorazím a jediné, co mohl udělat, je zkusit z toho něco vytěžit, aspoň dorazit toho Nasuse. Bohužel pro něj se mu to nepovedlo, protože jsem tam prostě skočil přes ten flash. A musí to být pro něho velmi, ale velmi deprimující,
že se snažil, že do něho pustil, co to šlo, že toho šel se vším sady, že se i flashoval. Já mám boty, ale nedoběhnu tam. Že se pro něho i flashoval a stejně umřel, ani z toho neměl. Je to prostě o tom vyslat zprávu. Fajn, 8. level versus 9. level. Bodlinka mi nejde. To je špatně, to je špatně. Teďka uskočím úplně v pohodě. Ale to byla... Já to zkusím otočit, tenhle ten gang. Teďka toho moc nakecám, já vím, a to proč toho se jakoby snažím soustředit. Snažím se soustředit na tu hru, podle toho také vypadá, si myslím. Jak říkám, celou dobu to je o tom, že prostě koukám na tu minimapu. Samozřejmě to není ovšem taky to něco o tom tréninku, o tom skillu, to je samozřejmě dáno, to je jasné, o tom ta hra je, není to o tom, že koukám na minimapu, ale mě jako junglerovi to hrozně pomáhá o tom přehledu. Vydržím ještě v džungli chvilku, protože se mi blíží se mi drak, a to je druhá věc, kterou bych se chtěl v tomto videu sledovat, a to je sledování objektivu. Respektive času toho respawnu, toho objektivu. 7 sekund. Vidím, že se tady dochází k bitce. Teoreticky bych tam mohl jít, ale ta Lulu tam doběhne včas, jsem chtěl říct. Já jen doufám, že mě nepřiběhne, že mě nepřitáhne ke mně ta Lulu. Ale jak říkám, co se týče toho času, druhá věc, je potřeba sledovat. Jenom jsem ho chtěl vystrašit. Je potřeba sledovat časy. Dřív to fungovalo, podle toho všeho, co jsem viděl, dřív to fungovalo na tom principu, že žádný časy nebyly. Od těch pár pečů zpátky, už nevím, nebudu kecat, nevím, jak je to dlouho, prostě jestli to je teprve od Season 7, myslím, že je to teprve od Season 7, ale od té doby ty časy, které potřebujete k té hře, jako junglerové a samozřejmě někdy ostatní linky, ale pro junglera je to priorita. Všechny časy respawnu vidíte tady svůj i enemy respawn, co se týče těch potvor. Velice důležité při těch dracích. Prostě sledovat si, vědět, že prostě každých 5,55, 30 cca se prostě ten drak respawnuje a na základě toho se prostě budu hlídat. Teďka to nedělá nějaký extrémní rozdíl při jednom, dvou dracích, ale třeba zrovna Fernálové dělají brutální rozdíl. 2 Fernálové 16% damage navíc, velký rozdíl, 3 Fernálové 24% damage navíc, obrovský rozdíl. Jinak tady máte tabulku, kde to všechno píšou, to asi víte, říkám to spíš jak říkám pro ty začátečnické hráče. Takže 2 zásadní věci je pro junglera. Koukat na mapu, z toho se odvíjí gangy, countergangy a tak dále a pingování mým hráčům, že se jim blíží nějaký roam z enemy strany nebo nějaký gang a sledování toho objektivu. Tahle ta moje hra tuhletu hru není na 100%, protože kecám, taky občas přemýšlím, když to takhle nikdy nezdá, občas přemýšlím nad tím, co tady říkám. Čekám na tu Ahri, je strašně pomalá. Pytle, nevšiml jsem si toho Včka.
Teď jsem trošku rozčilený, nebudu říkat, že ne, protože ta Ahri tu trasu běžela asi půl hodiny, vůbec nechápu, co tam dělala, přišla absolutně omyt, nemá ani jednu výšku. A hlavně jsem rozčilený na sebe, za to, že jsem tam umřel, protože to Včko, toho Včka si jde všimnout, toho dvojitého Včka, co tam Veigar poslal, si vždycky jde všimnout, bohužel já si ho vlastně prostě nevšiml. Byl jsem nepozorný, fokusoval jsem se na Warwicka a pak jsem do toho Včka pravděpodobně asi úplně vlezl. Moje chyba, moje hloupost, stává se, co si budeme povídat, ještě mám pořád co zdokonalovat. Ale mohlo to dopadnout úplně jinak. Třeba tady tohle to bylo neuvěřitelně hloupé, co udělala. Tohle je velice hloupé ze té strany. Moc rozumu, na to člověk nemusí být skiller, tohle je evidence, nechci to říkat nějak silně, tvrdě, ale je to hloupý člověk, hloupý hlad, protože u té hry vůbec nepřemýšlí. Evidentně podle těch pingů, co udělala, spoustu dobrých pingů, co udělala, si všímá minimapy, sleduje minimapu a přesto dělá takový hrozný chyby. Vy tady tohleto, neuvěřitelně špatně zahráno. Tak. Já ho nezachráním. Má málo životů. Dodge, bitch. Sedm 1-1 jungler. Samozřejmě věřím tomu, že spoustu hráčů bude namítat ty vole, že jsem nějaká výždírka a tak dále. Pojďme si tu hru klidně zrekapitulovat, nebo tam žádný kill, který prostě nějak vyžral. Pokud jsem někoho dorazil, tak jsem někoho zachraňoval. Pokud jsem někoho zabil, tak jsem prostě za ten skill. Velmi špatné. Ta hra je strašně neuvěřitelně zlá, neuvěřitelně špatný hráč. Ale jedna důležitá věc, co týče low ela. Pokud hrajete nějakou roli, která je schopná potahat hru, samozřejmě ne všechny hry jdou potahat, ne všechny hry jdou vyhrát. Nemluvím o případech, kdy hrajete s nějakým smurfem. Samozřejmě každý člověk, co hraje challengera, by asi řekl Diamonda, Platinu, že klidně sám hru potahá v tomto nízkém elu. Věřím tomu, ano, proč ne, ale rozhodně samotný challenger nepotahá samotnou hru proti 5 challengerům, stejně jako master. Stejně tak, když hraje prostě bronze, silver proti bronzu nebo silveru, tak nepotahá. Není to časté, dá se to, ale není to běžné, že by prostě člověk potahal hru sám. Jo, chápu, věřím tomu, že spoustu hráčů by prostě říkalo to, co říkáme, nesmím, že to není pravda. Já netvrdím, že hru nejde potahat, ale není to nějak prostě časté sám. Pokud hraješ v divizi, do které patříš, tak není běžné, aby si byl hráč z bronzu, silveru, goldu a ničil bronz, silver hráče 1v5. To potom nepatří do toho bronzu, silveru nebo goldu, patříš úplně jinam. Fajn. Půjdu pro dalšího draka, musím věřit tomu, že to zvládnou uhlídat. Jsou tam sice, nevím proč to tlačí, nevím co tady dělají, nevím co dělají takhle hloupé, to je ale její hloupost, to je její hloupé rozpoložení, to jak jsou. Tam nemají co dělat, to je špatná pozice a v tom jim já fakt nepomůžu. Za mě jako za junglera zatím dělám výbornou práci. Beru všechny objekty, 3 draky ze 3, pomáhám na všech linkách, to, že prostě prohráváme, není moje chyba. To, že prohráváme, je pěkný kvéčko. Druhý pěkný kvéčko. Seš... Timo utíká. Timo stále utíká. Věřím tomu. Bude někde tady? Je tady. No, ne, my si, přiznám se, že teďka vůbec netuším, jestli jde vidět recall. Nevím, jestli jde vidět recall u týma, když je schovaný v bruši.
Čekal tam dlouho chlapec. Evidentně Rico vidět, zůstal tam. Pro mě nemá smysl, já jsem hráč, co má 7-1-1, mám spoustu holgů, mám velký damage, nemá smysl se stakovat nějakou delší dobu u toho jednoho týma. Opravdu toho nikdo se mnou nepůjde? Zase ne? Oni nemají moc, nevím, přijde mi, že nemá můj tým žádný damage. Hrajou velice špatně, velice hloupě. Ale to já jako hráč nemůžu, to je prostě smůla. Takhle ten Riot ty týmy nikdo rozdává. Otázka, jestli teďka tady půjdou po mě nebo nepůjdou, musím trošku zarekrovat. Teďka tady asi umřu. Nope. To je blbý. To je blbý. Tam musí rozdat nějaký damage ta hry. Fajn. Fajn. To je ono, to je ono. Jako trošku hloupý, naivní z mojí strany, nebudu říkat, že ne. A tím bych to asi ukončil. Bylo to hloupý a naivní z mojí strany, musím uznat, že jo. Ne, že bych zapomněl na týmovo kvéčko prostě, ale byl jsem rozjetej v zápalu boje. Viděl jsem, že mám kolem sebe 3 spoluhráče. Čekal jsem, že to prostě nějakou hrajeme, evidentně ne. Pojďme si to zrekapitulovat. 3-4. 9-2-1 jsem já, 4-9 hry, velký průser a botlinka celkem v pohodě. Zatím není ještě nic rozhodnuto. Všechny objektivy bych chtěl říct máme my, nemáme my, mám já všechny sebral solo. Bohužel máme taky otevřený mid. Pořád koukám na tu mapu, pořád vidím, že Warwick a Timo jsou na botu, zbytek týmu enemy vůbec nevidím, takže je tady možně reálné, teď tu běžela Morgana, že budou okupovat moji jungly. Mám tady Nasuse, mám tady Ahri, takže v pohodě. Ale to je potřeba. V tom finálním buildu budu natolik silný, že budu schopný skočit do všech enemy. A ustát je. Ale do toho buildu ještě trošku daleko. Budu tam potřebovat dát trošku lifestealu. Ještě jim to využiju přes botrk. Když to potahám přes botrk. To je ono, zase Nasus Ahri pozdě. Já jsem na té mapě viděl, ale čekal jsem, že ta Ahri prostě přes tu automátku tam vběhne. Moje hloupost, moje naivita, že přemýšlím, že by prostě zahráli trošku hlavou něco ti hráči, bohužel nic. Nasus té dálnosti nic moc udělat nemohl. Čekal jsem na cooldown na kvečku, že bych z toho fightu odskočil, počkej jsem, že ten tým se do mě přes tím kvečkem, samozřejmě, když fighta trefí kvečkem, tak já neudělám vůbec nic v tom fightu po nějakou dobu. Teďka můžu sebrat další objektiv. Jak říkal jsem dvě věci. Sledování minimapy a sledování objektivů. Vidím, že mají možnost teďka sebrat objektiv. Bohužel pro mě nemám teďka momentálně o ten další objektiv s kým fightit. To je přesně ono, jo, sleduju minimapu, sleduju objektivy, vidím, že tam prostě teďka se běhnou, je tam Warwick, pravděpodobně tam je i Morgana, možná je tam Jinx, dobře. To bude chtít kolečko.
Je to můj drak. Sebral jsem toho draka, o nic víc nešlo. Nic víc jsem z toho vytěžit nemohl. Věděl jsem, že tam umřu. Ale za toho draka mi to stálo. Všechny objektivy totálně držím já. Nebyl tam jediný objektiv. Moje práce jako junglera ty objektivy si hlídat. Enemy junglerovi, i když má daleko schopnější midlera, daleko schopnější tým, aby tam nás 4. Byl jsem tam jenom já a Nasus proti 4 enemym. Stejnak jsem toho draka vyžral. Je to o tom, že prostě hra se nehraje na killy, to znají asi všichni. Spoustu hráčů v nízkém elu to nedochází, samozřejmě killy vám dají goldy vám dají equip dá další killy, klasický snowball, ale hra se nevyhrává na killy, hra se vyhrává na zboření enemy Nexusu nebo na jeho surrendování enemy týmu. A to, co k tomu strašně přispěje, jsou právě objektivy. V mojem případě je zatím beru všechny. Máme zatím 8% navíc, co se týče damage oproti enemy. Máme 20% navíc do všech objektivů, to znamená do draků i baronů. A do dvěček samozřejmě jako takových, inhibitorů, Nexusu. Takže z mojí strany prostě zatím bomba. Mít v late game prostě takový náskok na dracích. Další drak bude už Elder. Mít prostě 4 draků, za mě prostě dobrá práce. Moje dobrá práce. Vidím, že se prostě schyluje k fightu na tom midu na Divru. Běžím tam, snažím se tam běžet. To je problém. Nevidíme se Ahry, vole. Zase tam Ahry přiběhla odkud Ahry přiběhla, ty vole. Celou dobu fightíme, ty vole, ve 2, ve 3. Ten zásadní problém tohohle týmu je, že není schopný nějak prostě se dát dokupy a hrát spolu. Já půjdu zkusit aspoň sebrat tu nižší. Neseberu nic, protože tady běží hnedka Jinx. Fajn. Fajn. Kudy tam půjde? Nevím, strany nahoru nemají vadlí. Nebudu riskovat, protože popravdě tady běhala kolem mě Jinx. Viděl jsem tam, že tam Timo pokládá, Mushroom. A netušil jsem, jestli tam náhodou nemají vadu, jestli po mě teďka všichni poběží. Potřebuju dokončit nějaký Magic Resist item. Pravděpodobně to bude Visage. Fajn, vidím, že se schyluje k boji. Že tlačí mid, takže tady bude nějaký fight o mid. 15. level proti 16. Dobrá. Já se na to připravím. Mám damage, mám výdrž. Momentálně preferuju spíš tanky itemy, než... Jen pojď chlapče, koukej, jaký damage mi to sebral. Ne, že jaký damage, ale kolik životů. Tak jo. Ale do toho se musí jít. Ne, nic. On mi prostě neukáže, ty vole. To je špatný. Už teďka je to špatný. Už teď jsme v blbým rozpoložení a měli bychom jít zpátky. Čekat na nějakou chybu. To je to Včko. Zase tam bylo to Včko. Bohužel, zase jsem neuhl nějak dododžil to Včko od toho Veigára. V tom prostě zápalu toho boje jsem se snažil fokusovat ty největší hrozby. K tomu fightu vůbec nemělo dojít. Popravdě
Mám hodně stěženou práci z toho důvodu, že můj tým vůbec nemá tím fightit. To, co se tam jako by stalo, že se nechali se brutálně napoukovat, ten můj tým, a potom tam Nessus vyvolal boj, to bylo velmi hloupé. Měli jsme špatnou pozici, enemy v tom byl daleko líp, navíc má daleko lepší kompatibilitu, jsou daleko víc, nechci říct hraní, protože to je jako kdyby náhodní ranked sestavení, ale hrajou prostě daleko líp jako tým, než ten můj tým. Na botu je brutální farma. Ahry si ji všimla, nevím, na co to Ahry bude, s tím skorem, jak hraje, ty vole. To jsou vyhozený peníze. Je mi úplně jasný, že půjdou pravděpodobně po Baronovi. Nemám možnost teďka od toho Barona nějak s týmem fightit. Nedokážu to, protože můj tým není schopný nějak fightit. Dal tam Vardu? Dal tam Vardu. Samozřejmě tohoto video nemusí nutně skončit výhrou. Je tady velice pravděpodobně podle toho, jak vidím ty hráče hrát, že to dopadne prohrou. Ale já jsem udělal maximum. Ne každá hra, i když hrajete sebe líp, neznamená, že musíte vyhrát. De facto popravdě spoustu těch her skončí prohrou, že hrajete sebe líp, ale to taky není pro ukázku špatný. Koukej na to, jak to chytá ta hry, co ty vole dělá. Není to špatný, jako na ukázku toho videa, protože patří to k tomu. Člověk může hrát sebe líp, ale bohužel to týmová hra, někdy bohudík, někdy bohužel. Tak, já jsem nahitovaný jako kráva. Co to dělá? Co teďka udělala, ty vole? Tomu vůbec nemělo dojít. To už jsem jakoby tohle z mojí strany, budu sebekritický, to bylo velmi hloupě zahráno, ale nic jiného jsem pro udělat nemohl. Mohl jsem jít buď to zpátky do base a tam to prostě jako kdyby už neubránit proti 4, nebo nějak zkusit do toho fightu skočit a zkusit z toho jako kdyby něco využít. Byl tam špatný fokus z mojí strany, neříkám, že ne. Jinak to dotáhnu do konce, chlapci. Ale ten teamfight prostě byl špatný, z naší strany špatný, nechali se napoukovat a hry nebo kdo to byl se nechala instantně vypnout a potom ve 4-5 tam Nasus inicioval teamfight. Hloupost, demence, nechám bejt, ale zahrají to, jak to zahráli. Výborná práce ze strany enemy, zahráli to dobře. Jak říkám, ne každá hra prostě musí nutně končit výhrou. Já jsem v pokoji, snažil jsem se, sebral jsem všechny objektivy, které jsem sebrat mohl. Pěkný damage, Ezreal. Stejný damage pomalu s Warwickem. Nebyl to jako nějaké představení nějakého obrovského skillu, nebo takhle, buďme k sobě upřímný, nebylo to z mojí strany prostě Bůh ví nějak špatně zahráno. Hodně jsem tam dominoval, co se týče early a mid game, tak jsem byl hráč, který dominoval na všech frontách. Udělal jsem tam spoustu countergangů, hlídal jsem si všechny objektivy, nesebral jsem Warwickovi ani jeden, sebral jsem jim Draka, když tam byli 4-2. Za mě prostě dobrý. Samozřejmě bylo tam z pohledu asi skillových zkušených hráčů spoustu chyb, pořád se musím učit, neříkám, že ne, ale snažil jsem se, věřím, že prostě potom si třeba pustím replay, podívám se jako kdyby, kde jsem ty chyby dělal, zase nějak prostě zlepším, zdokonalím tím, že budu prostě jako kdyby sledovat ty svoje chyby. Ale snažil jsem se, udělal jsem jako kdyby celkem dobrou play, si myslím, ne každá hra dělejte se belí, prostě musí dopadnout výhrou, to je jasný. Ale hlavně chtěl jsem ukázat jako kdyby, jak zhruba to hraju, jo. Tady vidíte, co je týče té divize Silver 4, je to můj jiný account, ne můj main, momentálně na mainu nehraju, budu samozřejmě po tom videu, počkat, říkám, kecal jsem, prostě to kecání mi strašně ovlivňuje hru. A nepřemýšlím, nesoustředím se tak na hru, jak když prostě hraju, držím hubu a soustředím se to podstatě na hru, že jo, to dělá taky svoje. Popravdě, kdybych u téhle hry asi tu hubu držel, dopadlo by to úplně stejně, protože nebyl to zrovna nejlepší tým, já tam udělal pár chyb, ale můj tým pravda jako kdyby nebyl schopný nějak správně fightit, dělali hrozný chyby, špatně iniciovali teamfighty, nerozumím tomu poslednímu fightu, když se tam prostě Ahry, histovala tuším Ahry, nechala instantně vypnout Veigarem a ve fázi, kdy jsme byli 4-5, tak Nasus z ničeho nic iniciuje teamfight. Jak říkám, bylo mi úplně jasný, myslím, že toho běží všichni. Šel jsem do toho i já, byl tam špatný fokus z mé strany.
Měl jsem skočit po týmovi nebo přeskočit prostě na Jinx. Na druhou stranu Jinx Morgana byli v takové pozici s Veigarem, že bych je musel flashnout a skočit na ně kvéčkem, abych na ně mohl. Flash jsem neměl, takže jsem mohl jít maximálně po týmovi. Dopadlo by to úplně stejně ta hra, ten teamfight, co si budeme povídat. Ale vím, jaké jsem udělal chyby, nějaké tam byly. Jinak z mojí strany, co se týče mě oproti mému týmu, jsem spokojený se svou hrou. Tímhletím způsobem, co jsem tady chtěl ukázat, hlídání si těch objektivů a hlídání si té minimapy, je to způsob, jak se z toho bronzu a silveru dostat. Jo, hlavní věc, sám jsem tam ukazoval, že tam nějaký ten přehled prostě v té mapě, co tam děje, jsem měl, díky tomu koukání na té minimapě. Bylo tam pár pingů, prostě, kdy jsem upozornil nějakého svého hráče, pozor, někdo ti tam běží, můžeš umřít a tak dále. Pomohlo to. I Ahri sledovala ku podivu. Sám se tomu divím, měla hrozné skóre, hrála velmi špatně, ale i Ahri sledovala minimapu, pár pingů tam bylo, minimálně možná dokonce tolik jako z mé strany, takže i ona pomohla. Ale hold, enemy byl lepší, respekt jim. Takže tohle bude pro mě první konec toho videa, co si z toho jako kdyby třeba odníst, jak říkám, nic pro skillové hráče, byly tam chyby, neříkám, že ne, ale pro ty pro ty jako kdyby hráče v tom nízkém elu, rozhodně za junglera sledovat minimapu, nejenom za junglera, ale i za toho hráče na lince a hlavně hlídat si ty objektivy. Jo, pokud prostě objektiv končil, hnedka jsem u něho byl, hnedka jsem po něm šel, samozřejmě to je základ. Samozřejmě jsou situace, kdy to člověk jungler dovolit nemůže, ale v téhle takže to bylo možno. Jo, byla to první hra, jak říkám, nejsem žádný skiller, ale z toho prostě pomůže aspoň jednomu hráči se prostě nějak jakoby zlepšit, nějak se z toho bronzu silveru vytáhnout, budu jenom rád. Pokud budete mít nějaký dotaz nebo podobně, tak když tak něco třeba pod video, do komentářů a já půjdu streamovat, jo? Tak se každopádně teda mějte pěkně, ať se vám daří, ať máte na ty týmy štěstí, co největší a zatím ahoj, mějte se, čau.